Fantastický výkon převedli ve třetím semifinále naši kluci. Díky výhře 3-0 na palubovce Jihostroje vedou v sérii 2-1 a od vysněného postupu obojů o titul je dělí jediné vítězství. Strašně důležitý zápas, strašně důležité vítězství a myslím si, že od nás nikdo neočekával, že bude to tak rychle, že to bude 3-0. Si myslím, že jsme všichni někde věřili v srdcu, že to můžeme zvládnout. Měli jsme dobrou energii, dobře jsme podávali. Dobře jsme je přijímali, Vlada zablokoval všechno, co dostal do ruky. Všichni elementy jsme dneska hráli a to se ukázalo na výniku potom. Lvi ukázali na jihu Čech velkou mentální sílu. Nejlépe o tom hovoří situace z konce prostřední sady, kdy se dvakrát radovali z proměněného setbolu. Poté ale museli čekat na potvrzení videa. To se poprvé přiklonilo na stranu domácích, když zaznamenalo náš dotek sítě. No, bylo těžké, protože každý z nás myslí, že je to konec setu a pak na jednom se musíš vrátit do hry. Ten challenge je proto tady. Že by se to vydalo přesně, že by nikdo neudělal chybu, že by to potom Jihostroj nepřepisoval tu chybu rozhodčím. Samozřejmě, jestli jsme neudělali ten bod, tak se nemůžeme radovat. Předčasné by byly oslavy i nyní. Přes slibné vedení totiž zůstávají volejbalisté z Českých Budějovic favority. Jasný, to je úplně jiný konec, musíme pokračovat nejméně ještě jednom taky stejný výkon. Myslím si, že jednom, jestli pokračujeme jako ta dva poslední pasy, co jsme odehráli, že to pro nás bude jednoduchá cesta. Jestli tomu tak bude, se můžete přesvědčit již tuto středu, kdy se od 17 hodin uskuteční v Unip Aréně čtvrté semifinále mezi našimi kluky a hráči Jihostroje. Budeme se už opakovat, ale s plným hledištěm je naše šance na vítězství daleko větší. Že to bude super den a super užitek.